Mám tady. 60. Vedou Bohunice. Pojďte z hodna zobrany, pojď tomu víc. Pavlíku, mu jste tam. Ruce, jo. Ten je tam úplně volný. 6-13. Kroky. Asi 18. minuta běží. Podle našeho měření, ale vynikající obranu mají Bohunice. Po útoku ani nemluvíme. 6-15. Time. Time skončil. Tak. Sedmá branka, autorem je Tomáš Marek. Kurva střílel, ale nad. Vůbec se mu dneska nedaří střelba, proto baranek tak pomalu přibývá. Koně kořimi. Je to také dílem dobré obrany Bohunic. Pojď.
Do branky nastoupil Malkovský, protože měli branky víceméně pomalej přibývat, protože Malkovský je prvním brankářem, SK Kuřim. Podstatně kvalitnějším, než byl začínající náhradní brankář. Takže teď v rozehrávce překvapil Kudla a prodloužil přes celé hřiště na Kvasnicu, který stál. Před brankou Bohunic a trefil 8-15. Žlutá karta Kvasnice. Osm, šestnáct. Proti. Přechod. Zahunit do rychlého protiútoku. Dostavil Audi. Pojď to běhne, furt se jde, pojď k Rováku! Pojď, tady je Dina! Odpoledne měl být dětský den. Audi žlutá karta, Kuřim. Odpoledne měli házenkáři pořádat dětský den, který jedním z propagačních akcí na nábor mládeže. Vím, že celé dopoledne pršelo, takže nakonec by je zrušen. Takže dnes se hraje jenom toto utkání a je přeloženo na 27. Kvasnica. Kdyby se nepřiznal, tak to rozhodčí neviděl, ale... Pojď,
život. Pojďme. Nevadí, nevadí, Drápa. Díky, Ondro. Řečeno, že zatím je utkání obou straně korektní. Daj, 10:18. Přibližně minutu až dvě do konce utkání, do konce poločasu. Takže první poločas skončil. Bohunice vedou 19-10.